Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska je to slibovaný vlog o procesu stěhování. Zatím jsem teda ještě doma, dneska je 30. Takže zítra nám majitelé předají klíče, takže si můžeme nastěhovat někdy dopoledne, v 11 jsme domluveni. Takže se s ní sejdeme a asi hned potom půjdeme malovat, aby jsme druhý den už mohli vlastně dělat tu ložnici, ať tam můžeme všechno nastěhovat, ta ložnice je důležitá, aby jsme tam mohli hned spát. Takže to zkusíme zítra všechno vymalovat, takhle budu trávit zítra Silvestra. No, to mi zavezlo nějaký krabice, takže do nich teda dám nějaký... Já to chci na oblečení, protože se mi to tam vejde. Já tady něco nechám, to, co už třeba nenosím, tak si vezmu jenom to, co to hlavní. No, tady mám nějaký věci ještě z IKEA. A tak možně. Jo, tohle jsou vlastně věci z IKEA. Já mám ještě jeden hrnec, ten jsem vám vlastně neukazovala, protože mamka mi ho nechala jaksi ve skříni. A dneska nám přišel mixér, jupí. Takže máme mixér, super. No, a zítra vám určitě ukážu byt, holobyt. Já jdu teda malit to, ty hadry, no, jako bude to docela sranda asi. Ale aspoň si to rozstřídím a konečně zbavím těch hadrů, který já už nenosím. Tak jsem si tu stihla udělat bordel jako v tanku. Ale vidíte, už jsem vykl dělá policii, tam je jenom bordel těch dalších. Vlastně mám hodry asi všechny, takový ty, co nosím. A mám punč, takže bude mi veselo aspoň to. A koknu na Sheldona. To je bordel, to je strašný. Moc věcí. Ještě mám asi plno věcí pod postelí. Oh yeah. Ahoj, tak jsme v novým bytečku. Teďka jsme zrovna vystěhovali domovy věci. Já ještě mám 1000 věcí doma, ještě nemám tady vůbec nic. Zatím jsme jenom si přebrali klíčky, které jsem ti dala. Nedal, máš se ty. Co? Máš se ty. Máme klíčky. No a teď jsme teda v naší ložnici. Takže to vypadá nějak zatím takhle. Máme tady teda skříň, kterou nám tady nechali, to je super. Veliká. Ještě mi nic nemáme, ale víte, jedna a tady, jedna tady půlka. Jsou taky nějaký jedna půlka. Police. Máme druhou půlku, tady už máme jako vypražený, kde budeme spát. A tohle je můj půlka. To je ludský půlka. Tak to vypadá takhle, tak budu mít svůj kosmetický koutek. Já se omlouvám, že to na ten mobil vypadá tak blbě, já jsem si doma zapomněla foťák. Ale chtěla jsem zaznamenat tenhle moment. A můj mobil se momentálně vybíjet, takže asi takhle. Tady to budeme přemalovávat teda. Tam tady ještě budou další komody. Tady máme teda takhle předsínku. Záchod nemusíte vidět zatím. Koupelka je geniální. Koupelka. Najete to dobrý. Těsně vedle. Tady medvídky si dáme. Vana je úplně bezvadná, do těch se strašně těším. Rak. Mirror dance. Tma dance. No a pak tady můžete stoupit do našeho obyváku z kuchyní. Tady máme ještě takhle takový bordelník. Co mají věci? Tak, tady obývák. Tady je obývák a zde je Ruský království. Tada! Mám krásnou kuchyň. Já se těším. Takže my teďka jedeme ještě k nám domů, jdeme na oběd. A pak jsem teda začneme stěhovat a začneme teda hlavně prvně musíme vymalovat, aby jsme zítra mohli tu ložnici mít hotovou. Takže pak se vám zase ozvím. Tak, už jsme se nahozali nějaké věci. Tady mám oblečení, tady nevím, co to je. Jo, to je tam moje komotka na kosmetiku. O, to se budu fotit a no asi ne, když postavuji asi až teda. Tady je další kus postele. Zase hadry. Tak, budeme malovat. A tady je největší bordel, protože už se sem všechno nanosilo. No všechno, ještě toho hodně chybí. Tak, teď mi to zprovoznit internet. A to mi skládá jednu židli, aby jsme dosáhli na nějaký vyšší prostory. Takže už tady mám taky nanosen nějaký věci do kuchyně. Takže stěhujeme. Plném. Tak my jsme v plném procesu malování. Krása. Jsem celá zacákaná. Tak a tady to už jsem přemalovala na bílo. A tamhle ještě ne, takže vidíte rozdíl.
Tady to je úplně božská barva, proč to vypadá úplně jinak, než ve skutečnosti mám. Já jsem ti to říkal, že to vypadá jinak. A mě možná někdy na to Ale že to vypadá jinak, jako na té kameře, víš. Takže takhle, zatím první nátěr, krásná barva, úplně. Já nevím, skoro, že ten foták to nebere, protože to je fakt taková krásná, úplně sytá, borůvková, nádherná. To mikmalo je tady. Vidíte, že už moje první veledílo. Nikdy jsem nemalovala, vypadá to docela dobře. Takže fajn. Takže malujeme dál. Jsme šmudlíci. Tomik už se šplhá. A dělá nám krásnou linku. Tak. Krása, krása. Se těším, až to budeme mít hotový. Stavíme židle. Mně to úplně nejde. Vypadá mi šedivá bába. To musím pak umýt. A jsem se to včera teda umývala, ty vlasy. Asi jen tady ten předek to vezmu. Zítra pokračujeme malování, dneska už ne, už je 8, tak ať si užijeme taky trochu Silvestra, tak si dáme doma vínko, dáme si nějaký chlebičky a... Takže tam nejde. Mně to tam nešlo. Začalo to povolit, jenom čtva. Mně to prostě nevyšlo na díru. Zapomněj, když to utáhne všechny a dáš to tam na křivo, tak to je jasný, že to tam nejde, že tam ten šroubat musím rvat křivě. No teď mně to tam nešlo prostě, já jsem holka. Tak to, tak když to nejde logicky, tak to nejde. To musíš posunout. Když se roubovat šrouby, posunout to, pak to tam ještě roubovat znova, je tam krásný. Já se jdu tady přišroubovat nohy. Vyšroubuj tam nohy a přišroubuj nohy a můžeme. Ty taky nesedějí. Já jsem včera psala, tak to jsme trošku v budoucnosti, dobrý to ne. Jdeme teďka zase do bytečku a jdeme teda pokračovat v malování. Jsme oba úplně utahaní po včerejšku, moc jsme se nevyspali. No, ale musíme to dodělat, postavit nábytek, ať tam můžeme co nejdřív bejt, no. Víď, pane řidič. Takže zatím takhle to hezky uschlo, už máme teda, dneska jsme malovali ještě další vrstvy, tady to jsem měla hotový od včerejška, takže to vypadá, kdo je tam jak oranžová nebyla. Na tou skříni jsem to malovala dneska, dobrý, tamhle taky, takhle toho okna to byl blbý. No a tady to je naše fialová, ta je úplně nádherná a poprvé se ukazuje na videu přesně tak, jaková je. Tak, krásné. Tak, ještě odlepíme ze zhora ty pásky na rovní. Tak, krásný, tady budu mít ten kosmetický stolek, tak strašně těším. Dneska budeme teda všechno nějak stavět. Musím to tady teda ještě uklidit, otřít takhle ty barvy, co jsou všude možně popatlený, takhle po těch lištách. Ale to se zvládne. Tak, my teďka teda jedeme ještě k našem na oběd, mám svíčkovou. Já si vezmu nějaký věci, to se vám tady ukáže. Ne. Jsme si dali svíčkovou, tak jsme hezky najedení. Proč jsme tak modrý? Už se stmívá, už je tma, no. Takže teďka doufáme, že stihneme postavit tu postel, nějaký finanční stolky, zkusíme co nejvíc toho v té ložnici, aby to bylo. Já už si vezu i kosmetiku všechno, mám to ve dvou krabicích. To bude, že jo, až to tam zařídím, já se na to těším, ale já si to hezky uspořádám, že to bude nějaký zase nový. Jo, znáte mě, já ráda změny. Takže v tomhle já se vyžívám. Jsme domalovali slavnostně, takže takhle to vypadá, bílá. Tak Tomik tady jde teďka slavnostně odhalovat ten náš pruh, takže doufejme. To
Dobré, no. Tam to bude trošku chtít, nějaké menší úpravičky, ale... A to říkáš zatím. Menší úpravičky. To je trošku. Mať, se mi tě uzbalilo. Já to tam hodíš, ale to je na 20. A jo. To je jenom první část. Aby... Ale jo, pěkný. Až to uschne tady výružek. Ale jinku tam mám. Dobrý, pak tam spravíš akorát tady akorát to ujelo maličko tamhle. Ale dobré. Co to říkáš? Super. Musí to být úplně až do konce? Nebo to může být takhle? Možná maličká uplavička, já to vezmu, když tak tím štítcem nebo tak něco. Jako tou fialovou, to chci říct. No, bílou. Tam, kde to tak jako... Ale tam je někde oranžová, víš? No jo, to nevadí. Proč nemám hlas? Jo, je to trochu ujelo. To nevadí. Není a co takhle? Je, takhle vypadá to fakt moc hezky. Jenom tamhle to jediný se mi nelíbí. Hele, a je to pěkně vybílený, je to, co jsem tam bílil. Aha, super. Někdy takže... Máme tombo. Líbí se tak ti to teď. Takhle? Ano, moc líbí. Teď říkám, že jo. Uprásím to, já si myslím, půjdem si nám, že... Tady musíme ještě vysát, protože tady jsou takové opadané kropky. Ale jinak máme. A ještě nemáme růžek. Ještě růžek nemáme, ještě můj růžek kosmetický. Slavnostně odhalen. Že postel máme postavenu teda, no. Ram, je 10 večer. Já už jsem se od rodičů odstěhovala, tak nějak víceméně všechno. Tam máš tam svůj stolaček. Zvučím, tady je krásný, on má tu židličku. Vymalovaný to máme nádherně. A jdeme stavit rošť, takže máme ještě co dělat. Máme postel. Krásná je. Tyjo, co tam dalo práce? Ten zosraný rošť. To je na hovno. Půl jedný, máme postel. Super, máme kde píka. Máme spát, ale... Tyjo, ale ty matrace jsou jako fakt na knop, hodně. Ale ten rošt... Se musí sednout asi. Ten rošt, to je... To vymyslel nějaký inteligent. To by mohlo být nikdy nejlepší. To je opravdu úžasný rošt. Úžasný doktor nějaký. Tej. Doktor hory byl, protože to byla hora. Nějaký polský zraž. Tak. Postýlku máme a jdeme skládat teda ještě noční stolky, ty už snad nebudou takový pruser, doufejme, ale mně se strašně líbí to postýl, to je strašně hezký, tady ten detail. Je tam pěkná ta linka, jsem nevěděl. Říkám ten detail. To je detail. To je krásné. Tak jsme konečně doskládali nábytek, máme postýlku, juhu. Tak to je báňo, můžete vidět. Tady máme, už mám i zabydlené, tak mám stolečky hotový. To byla nejhorší práce. To vůbec nešlo k sobě, nedrželo nám to. Šílení dílů. Nějaký šoupkem zbyly, nevíme k čemu. Jeden mi tam neseděl. No prostě hrůza. Ale jinak se tady už nezapytlení. Tak jsem ráda. Zítra se vrhnu tamhle na tu moji krásnu. Kosmetickou výlohu. To mi teďka nesprším. Tady musíme koupit teda ještě ty žárovky, aby nám to svítilo, že musíme to svítit tímhle. No. Ale konečně. Postýlka je teda pohodlná, bezvadná. Takže uvidíme, jak se nám dneska spinká. Dneska se trošku přispíme, protože jako budou 3 hodiny. My jsme teprve všecko dodělali od rána, my tamhle. Takže jsme úplně grogy. Takže my se vám ozveme zase zítra. Dobré ráno všem. Ach jo, to bylo včera. Já nevím, jsem spala teda tak málo, ale jsem teda spala krásně, jsem spala v mých postýlkách úplně úžasný. Jo, zbudila jsem se a venku padá sníh. Jo, trošku jenom. To je náš výhled, prosím. Na silnici, ale to a zatím tady moc o to nezdělo, takže fajn. Tak a tohle mě čeká, prosím, klidit. Hrůza. A je tady zima, tak jsem si prostě natopím. Už jsme tady včera měli takový vedro, ale dneska už, jo, víře je to. Dneska už tady je docela zima. Jo, je 9, že jsem spal ve 3. A
já už jsem zhůra. Já jsem prostě vyspaná. Nebo jsem nemohla dospat, to nevím. Takže teďka se asi udám snídaní. Už tady najdu nějaký věci. A kouknu asi nějaký video, asi na videa. Určitě už jsem teďka dlouho na nic nekoukala, měla jsem čas. Tak jenom mám od včerejška, takže můžu pracovat. Super, tak. A tohle, jo, tady padla bomba. Takže, nádhera, máme co dělat, no. Ale tak, to k tomu prostě patří, k tomu stěhování, no. Prosím, ať sníží víc, já chci víc, já. To přestává, škoda. Tak, my se teďka snažíme postavit moji Alex zásuvku na kosmetiku. Tady jsou další prkénka. To je fakt na cimprcám na kousíčky, netuším, kam co patří. Takže jdeme stavět a snad se povedem. Tak máme konečně postaveno, byl to docela boj, ale sedí to tam úplně přesně. Ten nádher. Šuplíčky, jasné. Super, se těším, že tam dám kosmetiku, všechno. Já se tam naskladním, tak jsem dělala kufřík. Akorát jsem taky vešel, to je prostě tady vypočítaný. No a teďka musíme odníst tu velkou skládku, co máme v obýváku. My zase malujeme, krásně nám, dneska nám to nějak moc nejde, furt to cákalo. Tak, ale zatím máme, je na té kameře, to je dobře. Jo. Jo, ale asi jenom na té kameře. To je zatím jenom první vrstva, ještě to nemáme dodělané, ty spodky, vršky. To je moje půlka. To víte, tak nanášení make-upu stejný jako malování, tak to mám praxi. Že jako já nemám praxi, protože se nemám. Nakoupili jsme teda zásoby jídla, koukejte, nemáme prázdnou lednici, juhu. Tady ještě máme nějaký potravin, který musíme teda uklidit všechno. Tady máme na sušení nějaký mističky, kořenky, tady ještě na okně to mám, proč ne? No, koupili jsme si ananasovou, já jsem nikdy ananasovou ještě neměla, ale dobrá. Mám krásné struhátko. Děkuji. Super. Tak, my tady to domalujeme, pak uděláme ještě jednu vrstvu bílý a pak půjdeme teda už na tu barevnou, až to trošku zaschne. Ať se nám to tady tvoří, protože ta fialová se nám nelíbila, teda vůbec. Takže se těšíme, že to bude mít takový veselější a naše. Tak, vařím první jídlo v bytečku a dělám nějaký takhle řízky na přírodno a s hranolkama. Tom to tamhle ještě dodělávám. A se hezky najíme, já jsem teda úplně zapatlaná, tady celá. No, je 7:30, to je taková tučná večeře, no, ale nevadí, máme hlad po celým dnu, viď. Měli jsme akorát ráno snídaní a pak jsme měli až waffle, viď. A jenom tři, jo. Takže potřebujeme nějaký pořádnější jídlo, aby nám to šlo od ruky. A tak. Uvidíme, jestli jsem to dobře pochutila. Dala jsem na to akorát sojovku, sůl a grilovací koření, tak snad to bude dobrý. A máme večeři, doufám, že bude dobrá. Doufám, že jsem maso dobře pochutila. Na těch talířích to vypadá fakt krásně, když je to takové úplně obyčejný. Takže jsou fakt dobrý, to jsme vybrali hezky. I ty příbory jsou k tomu hezký, viď? Jde jo. Tak, my teda malujeme a už jsme začali druhou vrstvu, už jsme teda začali tou barevnou. Myslím, že pěkná barva zatím, až to bude druhá vrstva, tak to bude moc pěkný. Teď jo, na kameře to zase vypadá žlutě. No, je to víc oranžový, ale je to fakt hezký. A to tady vypadá líbě, to je taky prozářený. Viď? A za chvilku půjdeme spát, už to tady děláme druhou vrstvu a linku nahoře. A bude to, takže se mějte dneska hezky a dobrou. Dobré ráno, tak my už jdeme zase malovat. A já už tyhle hádry úplně nenávidím, jsou hrozný špinavý a hnusný. A ty ponožky obzvlášť. Krása, krása. Takový malovací úbor a la homeless. A možná i ti chodí, kdyby oblíkaný. Tak, první vrstva, večereška trošku uschla. Zatím jako pěkná barva, no. Už to konečně vypadá zase na světle dobře. Po druhé vrstvě už to bude pěkný, dneska ještě uděláme tamhle tu linku, a to zamalujeme a pak vymalujeme druhou vrstvu. Tak malování jsme zatím úplně nepokročili, tak jsme domalovali takhle v té lince. Takhle to bude vypadat zatím jako pěkný, já myslím, že druhá vrstva to bude perfekto.
Je to takový fakt takový projasněný, víc než ta fialová, to byla taková studená, co mi teda vůbec nelíbila. Tím za čokoládka měměm. No a teď jsem dneska neobědvala. No, zatím jako tady je šílnej bordel. Fakt děsný. Já jsem teďka byla u našich, brala jsem si teda ještě nějaký věci, takže tady mám ještě věci, tady mám věci, tam mám věci. Tisíce věcí. Takže, tam má někdo papouška. Takže tady ještě to musím vybalit nějak, někam to dát, když se mi podaří. No, jak se mi líbí, že mám tu kuchyň takovou hezky uklizenou. Tady mám konečně nějaký městičky na umytí, jsou z IKEA, jsou krásný. No, já teďka budu teda ještě uklízet nějaké ty věci a pak se zase vrhám na malování. Tak, máme druhou vrstvu. Už je to docela pěkný, ale ještě tu třetí by to chtělo, že sem tam jsou ještě fleky a došla nám navíc barva. A tamhle se nám linka povedla moc. Víte, takhle to bude vypadat. Hezky. A tam to bude to stejný. Jo, vypadá to tady mnohem líp než ta fialová. A to mi plačuje. Tak, já jsem si konečně umyla vlasy, už jsem to potřebovala, že jsem měla celý zaplakaný od barvy a hnusný, takže jsem ráda, krásný to pocit. No a teďka já si půjdu ještě vybalit nějakou kosmetiku, ať se můžu ráno do práce namalovat. A pak půjdu teda stříhat tenhle vlog. Takže vás zdravím, tak já už jsem přišel z práce a budu malovat. A až přijde Lucka, tak Lucka bude vařit brokolicový krém. Já jsem teďka, jak jsem přišel z té práce, tak jsem si chvilku sednul. Jsem si odpočinul, na času hledám nějaké věci ještě do bytu, co zháníme. A mám zapnutýho zrovna 2,5 chlapa. Takže u toho odpočívám. No a práci to šlo na houby. Každý znáte, tak byl prostě špatný den, nedařilo se, zítra bude líp. Jak můžete vidět, tak venku konečně nasněžilo. To je zasněžené a ještě stále sněží, tak snad Lucka přijde v pořádku a nemusí, snad nebude nikde havarovat, doufám. Mám docela voní strach. Tak Tom nám tady už maluje, jak mu to jde krásně, no. Mně by se to líbilo klidně i takhle oranžový, kdyby to nezaschlo světlý. A já vařím teda brokolicovou polívečku. Se mi to tady vaří. Pak jsem dala rohlíky z mrazáku na nějaký park, nějakým parkům, co tady ještě máme koupený. A protože dneska se mi fakt nechtělo nakupovat v tomhletom nečase, se mi nechtělo nikde zastávat, jak sněžilo, ale tam hnusně je zima. A byla jsem ráda, že jsem v pořádku dojela aspoň domů. A já už jsem dovařila polívečku, vypadá dobře. Ty talíře jsou fakt hrozně hezky. Že sem dokážu představit takhle nějakou smetanu, krutonky, ale to já nedělám, mě to chutná jako samotný. A je. Moc dobrá. Tak, slavnostní odhalení linky. Krásný. Tady ještě máme, protože to máme mokrý, ale bude to úžasný. Krásně. Toto mi vyměřil. Ještě jde domalovat tady nějaký spotky, kde to ještě trošku prosvítá. A bude to dobré. Moje nechty jsou úplně v dezolátním stavu. Ačkoliv na sobě měly ten gelový lak. No jo, padlej za vlast. Tak, už je večer, já už jsem doma vykoupaný. Jo. A máme domalováno, takže takhle to vypadá. Už mám i uklizenou, vytěrala jsem, protože tady byl strašný bordel. Už jsem z toho pak navalovala, jak to bylo hnusný. Takže takhle to vypadá. Sedačka bude až bude. Máme Simpsonovi. Tady vedle můj noťas. No, ještě to tady budu muset si to ještě douklidit, ještě jednou to pak vytřu. Tady vytřu taky, na chodbě je pořád spoušť, protože tam jsou ještě takový ty barvy, je bordel. Tohle třeba. Ale už se to rýsuje, už se někam dostávám, vidíte, takový prostor najednou. Takže já tady zatím ukončuju tenhle vlog, já doufám, že se vám líbil, moc jste si o něj psali, moc jste se na něj těšili, já jsem se taky těšila, že ho natočím a doufám, že se vám teda líbil, viď?
Takže takhle vypadal náš proces stěhování a ještě tady hodně co zařizovat, takže vlogy ještě určitě budou. Takže my se s váma loučíme a zase příště. Ahoj!